Vítejte na východě Čech v Chrudimi. Na sídlišti Rozhledna v ulici Jabloňová pro vás mám nabídku bytu 3+1. Rohový 3+1 v osobním vlastnictví s celkovou plochou 62,62 m2 je v původním stavu ke kompletní rekonstrukci. Rozkládá se ve zvýšeném přízemí zatepleného třípatrového cihlového domu bez výtahu. K bytu náleží 2 sklepní koje v suterénu domu. Orientace bytu je východ, jih a západ. Vytápění je ústřední dálkové, podlahy obytných pokojů pokrývají dřevěné parkety. V celém bytě jsou osazena plastová okna se žaluziemi. Kousek od domu máte potraviny a zastávku MHD na Rozhledně, v okolí je mateřská škola, základní škola či gymnázium Josefa Resla a další školy. Jestli hledáte větší byt v Chrudimi, který si zrekonstruujete úplně podle svých představ, zvažte nabídku bytu 3+1 v Jabloňové ulici na Rozhledně.